Co všechno v dnešním díle uvidíte. A tuto koukám pokračuje dál, takže já se tam jdu podívat. Tady jsou další tři možnosti. No, tak dobrý, teď nikam to nevede tady ta strana. Tadle. Ano, nikam to tam vede. Co to tam je? Aha, tam jsme dokonce i byli. Tam je... Ta trhlina, kde jsi? Tam je ta trhlina vlastně, no. No. Kde oni mě nevěřil, že dřív poblíž Voidu byla mlha a hrozně mu to vadilo. Yes. A nemohl jsem ho přesvědčit o tom, že to dřív takhle bylo, normální. Nejsem zvyklý na to, bože. A to bylo docela dlouho, to mi zrušilo až teďka někde v 1.9, 1.10. Ne. To jo, to když si pamatuju, ještě v začátku nekoneční série jsem chodil a těžil, jak to, s tím jsem se setkával úplně běžně. No, tak se divné, protože já jsem to vůbec neměl. Je. Jsi spadl tak dolů? A ne úplně. Jo. Čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarec, zdarec. A vítám vás u prvního dílu naší nové série. A co je to za série? Tak vybral si Leny a je to čarovný Minecraft modpack. A o čem tenhle modpack je, Leny? Můžeš ho prostě nějak popsat těm, co ho neznají? No, je tu třeba z, vidíte tam třeba z medvědy, slony, kroptev a taky ty prostě blbosti, prostě různá zvířata. Jdou tady šlechtit koně do různých to, můžeme mít tu třeba mít Pegase a také různé. Jasně. Pak tu jsou draci, které můžeme mít ochočené, malé i velké, na slony taky můžeme mít ochočené a td. A je tu svět Twilight, to je i v Hexitu, co točíme. A no, a jsou tu různé mody. Jo, a trošku se to nepovedlo, jelikož my jsme z tohohle světa už měli dva natočené dva díly, ale bohužel se stala taková menší nehoda, nešli prostě kraftit některé věci, když dáme Ečko. A některé ty různé věci nešli kraftit, tak jsme... Například, tak se to jmenoval nějaký ten hammer, ne? No. Tak crafting. Tady ten jsme zkoušeli tady ten iron, ale bohužel prostě v craftingu sám ukázal a jsme ani chtěli kliknout, aby jsme si jako z toho craftingu vzali, tak to bohužel nešlo. Prostě nešel z toho craftingu vzít, takže jsme se rozhodli, že jsme ty díly smazali, ale zároveň Lenny říkal, že budeme točit na střídačku, takže tenhle ten první díl budu natáčím já, ten druhý bude natáčit Lenny, jako to bylo i předtím. Tak, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 13. září, čtvrt na pět odpoledne a v první díle jsme se tamhle máme spán, sice co vám už ukázal a tady jsme se zatím zabydleli provizorně v této kovárně a a byl první díl, jsme byli tak trošku tady na průzkumu a ve druhým díle jsme byli malinko těžit, co jsme natěžili, tak tady vidíte. Irony mám když tak u sebe. Kolik? 44. 44 železa, no, tady máme takovou trhlinu prostě. Nevím, teď máme trhlinu, a my koukám dokonce ještě nějaký XPčko, no, tak máme trhlinu. Tak to byl náš první díl, no. První díl jsme tam byli těžší, věcky, co jsme našli tamhle vzadu v tom lese. A nevím, co ještě k tomu říct. Asi už nic. Já tu kraftím asi dva nástroje každému. Co kraftit? Dva nástroje. Jo. Víš tak? Neseš? Tady jaku? Tady máš Battle Exku. Já mám ji. To je na prostě bojování a tu máš toto. Co to je? Tu máš prostě, můžeš s tím utočit a myslím, že aj dřevo. Slouží to aj na dřevo. Dobře, tak já to jdu hnedka zkusit tady to. Já to jdu vyzkoušet, tam je třeba takový pěkný stromek, čili dále to je. Když klikneš pravým. Na co? S tím, tak se ti to otočí. A jo, vidíš? To je dobrý.
Takže teď to máš na bojování a když to točíš, tak to máš jakože na kacení. Jasně. A je to dobré, že když to je dlouhé, tak když sedíš na koni... Tak máš větší dosah. Jo. Tak. A ta betrekka... Tak zabiješ prostě ty. A celkem rychle se sní jako pet dřevo. Jo. Já bych šel asi těžit. Jo, tak počkej, tak... What the fuck? Aha, to jsou včely. Sice skoro mrtvá včela, ale pořád včela. Tak počkej, tak já se jenom zkusím... Skočím potom připravit ještě, jo? Nebo já nevím. Dřevo má, tak možná ještě jeden krumpáč do zásoby. Asi jo. Železnej. Já nevím, co brát tady ty, co jsi vykryl. Chtěl ty věci? Já si je asi nebudu brát. No, nebo... asi taky ne. Tačí meč. Jo, já si jenom do truhly. Vezmu si torčky, nějaké to tak jídlo. Tak já mám tak, tamhle jo. Na druhé straně. A... vycraftím. Aspoň pro jednou ještě jeden krumpáč. Chceš dát nějaký dřevo? Natěžil jsem 17. No to můžeš dát do truhly. Tak já se ho nechám potom na torči, že jo? Tak. Jeden krumpáč, druhý krumpáč. A ještě jednu věc, co jsem si chtěl vykraftit. Potřebuju 3 dřeva opracovat, 4 opracované dřeva. Počkej, hnedka ti hodí, jo? Chytej. Tak, měl by se tam mít. Maše? Jo, teďka... Je. Tak se to vykraftí. Nemám. Kde ti dával? No? Jo? Dáš mi to? Kdy jsem ti to dával ty dřeva? Z toho asi zebral. No, no to je těžko, že nemám v inventáři, no tak znova, na. Stojím v rohu. Teď tě určitě musíš mít, teď jsem to viděl. Jo, teď už je mám. Zvláštní. Jo, mám to. A co zkraftil? Jak se to jmenuje účel? Dívej, kde seš? Banku. Jo? Dívej. Co to je? No skvěj, tak to za... Aha, bumerang, ty už mi jde. No. A to spadlo dolů. Jo? Tam mi to spadlo dolů. Jo no. Kapr, tam to skočíš? Máš tam schody. Však se tam jdeme těžit. Jo, to je takhle, tam to přece nikam nevedlo ta trhina, aby šel tady někam do těch hezkých, co jsme byli tenkrát, ne? V tom lese. Tady někde kopalníš. Tam, tam. A nic není. Ale tak kdyby skopal níž, na úroveň 11. Dobře, ty chceš jako branchman, já myslím, že jdeme do jeskyně. Ty už jenom. Co to je za smoky? What the hell? No, mám tady pro tebe. Jo. To a to. Aha, díky. Tak. Už jdem. Takže, vyrážíme. Je tam něco? No, tam to vede někam. Já musím chodit za ním, protože odmítá dělat druhý pohledy. Ale to je uhlí. Uhlí se takhle v začátku vždycky hodí. Tu mám železo. To koukám pokračuje dál, takže já se tam jdu podívat. Tady jsou další tři možnosti. No, tak dobrý, teď nikam to nevede tady ta strana. Tadle. Ale nikam to tam vede, co to tam je. Aha, tam jsme dokonce i byli. Tam je... ta trhlina, kde jsi? Tam je ta trhlina vlastně, no. No. Kde oni mě nevěřil, že dřív poblíž Vojdu byla mlha a hrozně mu to vadilo. Yes. A nemohl jsem ho přesvědčit o tom, že to dřív takhle bylo, normální. Nejsem zvyklý na to, bože. A to bylo docela dlouho, to mi zrušilo až teďka někde v 1.9, 1.10. Ne. To jo, to když si pamatuju ještě v začátku nekoneční série, jsem chodil a těžil, jak to, s tím jsem se setkával úplně běžně. No tak to je divné, protože já jsem to vůbec neměl. Je. Jsi spadl taky dolů? A ne úplně. Jenom částečně.
Já nevím, já tam asi zajdu, ne? Nebo kde jsi ty? Jsem se trošku oddalil a... Prosika. Tady vidíte je. Prostě trhlinu, co jsme našli, nic zajímavého tady nebylo, žádný diamant, jak jsem třeba předpokládal. Takže to točilo, to byl druhý díl, který točil Lenny. No. To z toho trhnulo, že... A nevím, proč jsme se rozhodli to smazat ty díly. Mě docela to teďka lituju, že jste aspoň mohli mít záběry z té trhliny. A nevím, proč jsme to smazali. No, já už tu nic nemám. Já tu mám spoustu chodeb, čili si chceš akceportní. Opečko bychom si měl mít. Je, on krade vajco. Kdo krade vajco? No, mravenec. Je? No, no, on prostě když hodíš mrkev, tak on to zabere. What the, co tam dělá to dřevo? Co dřevo? To jsem tam myslím pokladal. Exportuješ? Jo, kde jseš? Já teď jsem došel dolů. Jo. Já jsem tady nahoře, tady je spousta chodeb, nechceš mě pomoci ho svítit? Počkej. Jo. Třeba nějak stopnout tu vodu, že ona je všechno hrozně vysoko. Hlavně. Tady jsem našel nějakou menší trhlinu, takže... Když tak prostě pojedeš na druhou stranu, zkusíš to trošku... svítit, no. Já jdu sem dolů. Aha. Aha. Takhle tak to neznám. A jo, to jsem tady, dobré. Tady nic. Musím pát ještě na druhou stranu. Řekni bys měl něco zajímavého. Zatím nic. Tak. Jo. Je tady hodně chodeb, no. Já jsem ti jenom říkal, že tady bylo hodně chodeb. To jsem nechtěl prosvítit, protože Lenny hrozně trval na tom, ať se k němu portu. Takže jsem to tady nechtěl pořádně dosvítit, no. Tak, dobré. Jinak ty díly, to jsme točili všechno minulý týden nějak, takže... To nebylo nic starýho, abyste se nemysleli, že jsme to točili třeba před měsícem, to ne. Byly docela nedávno ty díly točený. Říkám, nějak minulý týden jsme to točili, takže... Našel jsem zlato. Jo? Potom řekni kolik. Tak, další krumpáč. To už ti ten jeden praskl? Jo. Jsi musel mít nějaký načatej, ne? No, všechno. Ne, ten první, já jsem měl ještě jeden, víš. Aha. Ty pozor. Zlatý tady mám, už druhej. Ještě z těch videí, co jsme nevydali. A nikdy ani nevydáme, protože jsem to ani nerenderoval, jsem to... Tady mě přinutil to hnedka smazat. Tak a já jsem našel lávu, jsem na úrovni 12, je tu redstone, nějaký železo. Uhlí, a tam něco je. A to je jenom hlína. Kyblík s vodou, nejlepší přítel. V takových případech. A furt nejde seším ubrat tu lávu. Jinak co se mi tady na tom odpeku líbí, je, že na mapě vidím, kde ten Lenny zhruba je. Já si můžu zhruba udělat obrázek, kdy zasvítá. Jo, má hroznou tendenci se mi vždycky někde ztratit. A teď to nehrozí. Dokonce vidím i tvůj nick. Zdaluje se ode mě. Tak. Tohle zadělat. Hop, hop. Tak. Ne. Další železo. Tady je ten lapis ještě na vytěžení. Hodil by se mi spíš uhlí, jo, toho moc nemám. To torče pomalu dochází. Ano, jsem se někam prokopal, no dobré. Tak další láva, takže to dopoleju. Jinak věc, co jsem říkal minulým díle, a vy to tam bohužel už neuslyšíte, je, že při té trhlině tam bylo hodně obsidiánu, takže teoreticky by tam jsme mohli potom dobře natěžit obsidián a brzy zajít podívat do
Nedru. Nedru. Což se do Nedru velice těším, protože nevím, jak tady ten Nedru vypadá v tomhle modpacku. Koukal jsem na nějaký videa, že vím, jak vypadá zhruba v Hexitu, vím, že tam jsou nějaký stromy v Nedru. Ale tady v Čarovnáku jsem ještě nekoukal, že nevím, co tam je v Nedru, co můžu očekávat. Je tu stejný svět jak v Hexitu, Twilight. Jo, tam jsem se tak chtěl někdy v Hexitu zajít podívat, že to jsem koukal, jak se dělá portál na to. A není to vůbec nic složitýho. Vlastně, není. Kytky. Jeden diamant. Kytky a dva nekonečný zdroje vody, takže... No. Není nic složitýho. Takže klidně v příštím díle, až budeme točit jaksi, bych se klidně začal podívat. A zase jsem se koukal na ty videa, tak ten Twilight Forest vypadá hodně pěkně. Takže na to se hodně těším. Však je. Nemáš klid na Hexit? Ne. Dneska? Teď ne. Škoda. Tady železo další. To je složilo, že otočíme tady to, že jsme mohli. Konečně jsem našel uhlí, takže to si vytěžím. Už mám 20. level, kolik ty? Já 14. Tak. Rozsvítit tuhle část, tak. Tak. A už se plácem dolů železo, další uhlí, uhlí se mi teďka hodí. Mám přesně na stack torčí. Přesně 16 a 16. Mám uhlí, nemám dřevo. Vidíš, ale když jsem ještě těžil, jsem si nějaký to dřevo natěžil, vzal. No nějaký, všechno, co jsem natěžil, jsem si vzal. Takže nevím, jestli se třeba nechceš portnout a to nebo nějaký tady dřevo dal. Těžím a... Chceš mít něco? Jo. Tak já jsem v té trhlíně, že? Já tu trhlinu jsme myslím doprošli, ne? No tak na stropě máš třeba železo. Jo tak. Kámoš, běžte, jak se můžeš portnout, já nějaký dřevo dám, kolik ho mám. Mám ho ještě 16 surovýho. Takže to je celkem dost. Tak. Pre. Je, tady je uhlí. Na stropě, na stěnách, na semi. Že tady je uhlí. Schválně kolik ho tady bylo, to jsem schválně zvědavý. To tady fakt hodně. No co, ale těžím všechno. Nejvíce těším na draky. Tady jsou draci? Mm-hmm. Tak kromě toho klasickýho. Co? Jo? To má, jestli je můžeš ochočit. A jde ochočit takovej ten fialový fendu? Ne. To jsou normálně třeba máš červené, zelené, žluté a tak. Jo, jasně. To je na to zase jináčí svět. Na ty draky? Mhm. Říkal, že tady nějaká dimenze s dračím světem, jo? A z toho potom ti budou padat vajíčka a prostě můžeš mít to. Dají se tu chytat ryby. Jo. A jak se dostaneš do toho světa? To je nějak přes portál zase? To půjdeš nějakou hůlku. Hůlku. No. Hůlku Harryho Pottera nebo jakou? Nevím jakou, ale... Co se? Však to je jenom začátek teprve. A jo, čakuj už pomalu nic nevidím. Jo. Tyhle, odkopu lapice a zrovna tam vypadly na mě dva štěrky. Jo, a proč tady to nepřestalo týct? Nějaký důvod? Tak jsem viděl, že jsem tady byl. Hej, tyhle tady je prostě nekonečný zdroj lávy, to nejde. Jo, a já jsem našel další trhlinu. Jo, taky prostě ještě neprocházel, já jsem potom potřebuješ tak portnu, jo? Jo, jo. A projdem to spolu. A portnu se k tobě asi hodně brzo, protože dáme, myslím, že jsem záruby, jo? Ne, mě spadlo železo do lávy. Oh, fuck off.
Jinak tady je trošku změna, nehrajeme tady na klasickým serveru, jako jsme hráli předtím, ale hrajeme přes LAN. Protože jak jsme hráli na tom serveru, tak nešli craftit věci z nějakého záhadného důvodu. Všem to byl ten originální server od Gamera, stažený, co má na těch svých stránkách, gamer.eu, takže nevím, proč to nefungovalo. No teďka jsem na to nepřišel a možná zase nikdy přijdu. Tak. Ne, hlava přestává, takže za chvilku se k tady portnu. Počkej, já tam ještě nejsem, já jsem si odskočil někde poblíž. Ok, já jsem stejně našel nějaký dvě chodby, že ještě skočím rychle do prosvítit ty. Tam vypadá, že nahoře světlo, že to bude možná hodně rychlý. Ale jestli můžeš, tak se portni už, bo už nic nevidím. Drž. No nic, mám souřadnice, někdy se sem zajdu pojat, ještě tady vezmu jenom tohleto železo a... Ať mě moc dlouho nečeká, nebo nám tam ještě chudák uslepne. Tak, takže... Ne Goreo, ale Goro. A už mi praskl krumpač. Tak. Vidíš to? Jasně, počkej. Hop. Tak. Hop. Tak. No, pozbírám tady ty věci a jdu koputa. Máš železo nad pod tím, u těch šutrů, co jsi teďka dal. To jsi nebyl zase tak daleko, když se teďka pám na tu minimapu, ale zase tak daleko jsi nebyl. On celá blízko ode mě. Máš dřevo ještě? Víc než dost. No tak asi udělám pec a... Počkej, na co pec, tak já mám hodně uhlí, takže já můžu dát uhlí. No pec, abych si mohl vypalit železo. Jo, to já tak... nemám ten. Kde máš krafták? Nemám u sebe. Tak já vycraftím, počkej. Vycraftím krafták, to je dobrý, ne? Tak. Tak si chám, že táto železo. Udělal jsem nám tady takovou menší base. Base? Na co base? Jako plochu. Je. Co? Jasně. A poslední je na durability na krumpáči. Už prsko. Ano, no mě to dal nový. Aha, tady to ještě pokračuje za tím uhlím na trhlina. Aha. Aha. Tak pojď, já potřebuji vypalit to. Jo, jasně, počkej. Však já vím, že to tam pokračuje. Počkej, jak já ti rovnou hodím ten krafťák. Já jsem nahoře, pojď sem. Nahoře, tak se mám dost, ty vole. Když tam... to si sem dám krafťák, on to je skvělý. Já jsem tam udělal schody. Já tady se jdeš, aha. Já tady dokonce jsi za to. No, ale máš ten krafťák. Dáš tu torčku? Je, konečně. A nějaké sticky nemáš? Nemám, ale můžu kdykoliv dokraftit. Dokraftíš? Nebo já se chci podívat tady. Co je tady? Vydrž. Tady máš zatím takhle na krumpáče. A... Ej, teď brzo ti můžu přidělat i na torče. Tak. Vidíš tam, že prostě to zlato, co tam je? Nahoře. Co tu ještě osvětlím? Tak. A ještě jenom prosvětím tady tu podlahu, jo? Ty trhliny. Ještě dva styky. Na no, kruh, už ti uděláš čtyři, my nich neudělám. Takže kde pak seš? Hop. Hop. Máš je za sebou. Máš je? Nebo se asi záhadně ztratili. Mám je. OK. Aha, tady dole nic není, no nic. Tak já na druhou stranu ty trhliny. A já koukám celkem úzká ta trhlina. Takový zvláštní. Počkej, já tě potom chci dovést na místo, já chci jenom prokopnout ještě tady ten jeden blok. Jo, tak já jenom tady to doprosvítím to dno. Už nic tu není.
Takže já asi... Hop. A hop. O. O. Aha, to je to naše původní trhina. Aha, on to po takhle do kříže, wow. No. Jsem dole. Ty asi si chtěl jít někam, kaj si neměl, že? Co? Já jsem teďka... No však, si šel tím dobrým směrem, kaj je ta nová trhlina, víš? Jasně. Kášel si si natočit tu. Hej, já tam vzadu je další. Aha, o ty já smluvím, já myslel, že mluvíš tady o ty malý. Ne. Wow. Ty jsi to neviděl? Skočil ty vody, ne? Co? Počkej, já to vyřeším, čekej. Tak to něho stačí a můžeš tam skočit dolů. Do vody se hlavně tref. Skáču. Máš? Dia. Počkej, já je chci natočit, nekopat. A jo, už je vidím. Můžeš začít kopat. Sorry za ty trče. Jedna. Ne, já si tu dám vein point. A až budeme mít fortune, tak to vykopu. OK, tak máš waypoint, tak. Tak. Tak, já si to prosvítil nakonec a jdu to vítěz. What the fuck? Co to je? Ukaž. Ale ne, to nemyslím, aha. Já místo waypointu, já tam mám totiž tam nic, než jsou naše waypointy. Spawn a domov. A za no. Je tak klify. Místo toho, to ti potom klidně ukážu. What the fuck, co to bylo za bug? Já jsem fakt nepochopil tohleto. Jsem měl prostě normálně mít toho hieroglyfy, nějaký. Jsem natočil nějaký modrý věci a takový. Ale fakt okay. Potom ukážu, až otočíme. Ti toho to pustím přes dílko. Třeba budeš vidět, co to bylo. Že to ty tady ten modpack znáš, já ne? A budeme je dělat půlhodinové, jo, ty videa, tak. Jo, tak to ještě zhruba 5 minut máme, 24. Takže ještě asi 5. A tady můžu zastavit rovnou jednu hlavu. Jo. Ale nesmím tam to nic zahučet, tak. A jdu polej ten zbytek, hop. Jak to vždycky zasyčí, jenom ne. Až dost koblu? Půl staku, počkej, jak já ti tady to dostanu, pozor. Ne, bo já jsem chtěl zastavit. Aha, já myslím, že chceš moc, tak nic. Ne, já jsem chtěl zastavit tu vodu, ať to tu neteče. Perbě, jak to vždycky jako zasličí, no. Tak. Železo tady, redstone, budeš prostě kopat, já tu jdu z toho svítit. A konec. To je všechno. Ještě nechám uhlí, tak já ho vytěžím. Tak, tady ještě je. Aha, redstone. Tady nechám uhlí a za ním byl redstone. Dobré, no. Vy jste šílený? No. Já už zase mám taká půl redstone. A tady to je dobrý, že tady ten obsidian je jenom jeden blok, takže tady by se to dobře těžil potom. Já vlastně není slyšet, že by vyplala láva, takže tady ten obsidián je vždycky jenom takhle jeden blok. To je dobrý. Kolika mě tak no, napadá? Já tam mám tež nějaké obrázky teďkom, když se dívám do bloku, přes blok na to. A jo, teď to mám taky. A už to zase nezmizlo, už tam mám zase písmena. A viděl jsi to, ne? Jo. Víš, co to je? Nevím. Škoda, to myslím, že to můžeš vědět. To je jedno. Ale nahoře je železo. Tam prostě pro něj skočíš? Já nevím, jsou tam nějaký postranní jeskyně? Nevím. To se rozvidíme. A teďka mě tak napadá, my stejně tyhle ty diamanty budeme muset vytěžit. No. A my jsme si udělali vůbec ten enchant. Enchanting table, tak... Máme to tu zatím, než najdem další. No okej, okay, jak myslíš? A my jsme se mohli
Tak já to aspoň, počkej, já to aspoň zatím obkopu a pám se, kolik jich tady je. To můžu udělat, ne? Jo. Ty mě říkaj, je tady jenom jeden. What? Tady je fakt jenom jeden. No prčic. Cože? Jenom jeden tady je. Čekej. Máš je za sebou potom. Hlavně je zase AFK. Klasika. Aha, mě došli torče, jasně. Tohle by zatím mělo stačit teďka. On stejně už tady to asi tady nic víc nebude, takže... Hop. Tak. Hlavně se to pojmenoval Dia 1. A fakt je tady jenom jeden Dia. Ironie, no. No, se můžu bát ještě tam o ten blok, no tak. To udělá docela blbost. Ale řekl tomu, co jsem aspoň našel. Ale nezpět. To? No. Pak je tady jenom jeden, no. Fame points. Dia. Smazat. Delete. A ještě vykopat, ne? Dashmate. Ani achievement jsem nedostal. Ne? No. Nevím, tak... To ukončíme, ne? Tak... Tak ne, tak nejdeme ještě domů. No všechno. Tak železo. A asi bych to ukončil, no, tak... Teďko byl? Mám přes tak. Kolik máš kobu? Mám dost. Tak já jdu to vykopat, počkej. Tak. Hej, mám ještě kamenou, sorry. Kamenou lopatu, au! Proč zakopeš tady tudy? Takovou šikanu tady chceš udělat, jo? Ale ne. Takovou šikanu tady chceš, hele, tam je lapis ještě v té vodě, mám pro něj zajít. Tady naproti. Jestli se ti chce? Tak, komu mám, tak můžu. A jdu domů. A ještě tak běž, já se třeba potom k tomu portnu, jo. Tak, a kde byl ten lapis? Ten je, tady ten blok, OK. Zároveň se zastavil jednu z těch vod. Tak, a teď kurma jsme přišli. Portuju a podívám se, počkej, můžu? No, můžeš. Yeah. To ty jejich kardé, jsi tady v té ohromný. Tam pro ty věci jsi zašel? Co jsi tam dal přepalovat? Já jsem to zebral k sobě. OK. No a tady to třeba mě tady hrozně irituje. Místo něj jsem mám šuter, tak. Dobré, vzal jsem to dřevo jedno, co jsi tam nechal. Hej, zase tam mám ty hieroglyfy. What the fuck? No, ale se pamatuju minimapu, jak jsme to už hodně prosvítili. Tak tudy ne. Ten je tamhle, někde zalezlej. Krtek. Čověče. Tudy ne. Tak možná tudy. Ne, já to je taky slepý. Čekej. To někde bylo, že já už se nepamatuju. No co tak jediná možnost udělat si schodiště, no, jak kopeš. Chceš opatu? Mám ještě kamenou z prvního dílu. Tady. Možná potřebuju. Ale to dokonce je tady osvícený ještě, OK. Je zajímavé, co tam nahoře je. Ale už to ukončíme, já se musím na něco jít podívat. OK, tak jaký jsme ještě, no, 27, tak to ukončíme tady, no. Však se vykopeme za kamerou, tak. Můžem? Tady? Jo, pro tento díl by to bylo všechno. Lajkujte, komentujte, odebírejte, další díl bude na mém kanále, takže to... Jo, vidíte a... Prvního kanál máte v popisku videa, že zapomeňte čekat, až tam ten díl vyjde. A my se s váma zatím loučíme a v dalším videu čau. Ahoj.